Druhá světová válka, část 25. Rok 1944 v Tichomoří byl ve znamení soustavných porážek vojsk japonského císařství jak na běžícím pásu. Podobně jako v Evropě Hitlerovo Německo a jeho spojenci byli u konce s dechem a nebyli schopni čelit síle Rudé armády na východě a spojencům na západě nejen materiálně, ale i v otázkách lidských zdrojů. I v Tichomoří se Japonsko dostalo do naprosto stejné pozice. Během roku 1944 se v Německu objevily rozumné hlasy, které tvrdili, že válka je prohraná a další umírání je zbytečné. Tyto hlasy byly tvrdě potlačeny a naprosto stejné to bylo i v Japonsku. I tam se objevily hlasy, že Japonsko nemůže vyhrát válku s tak obrovským průmyslovým a lidským kolosem, jakými jsou Spojené státy. A stejně jako v Německu, i v Japonsku byly tyto hlasy rozumu umlčeny a umírání pokračovalo i nadále, i když byly lidské oběti již naprosto zbytečné. Na průběhu války a jejím výsledku již nemohli vůbec nic změnit. Hned počátkem roku 1944 byly 23. února obsazeny Maršalovy ostrovy, 12. srpna Mariany a 15. září Paulské ostrovy. V rámci boje o Mariany pak došlo k bitvě ve Filipínském moři, ale o námořní válce budu hovořit samostatně. Spojenci začali osvobozovat Japonci obsazovanou Novou Guineu a 2. ledna se vylodili v Saidoru, 22. dubna v Holandii, 17. května v Sami a 30. července v San Saporu. Všude tam Japonci nebyli schopni spojenecký postup zastavit a protože se zde nevyskytly významné bitvy, nebudu se tímto postupem spojenců podrobněji zabývat. Opačná situace byla při dobývání Filipín. Jednalo se o nejrozsáhlejší a největší americké válečné tažení během války v Tichomoří a cílem bylo osvobození celého filipínského souostroví od japonských okupantů. A proto se na toto tažení podíváme podrobně. První fáze tohoto velkého tažení byla bitva o ostrov Lajet. A opět se nyní budu zabývat pouze pozemními boji. Ty námořní nechávám na pozdější dobu. Dne 20. října 1944 se 6. americká armáda pod velením generála Waltera Kriegera vylodila na tomto ostrově. Z obavy ze ztráty Filipín a z odříznutí nizozemské východní Indie od Japonska, jež byla nesmírně důležitá díky svými drahocennými surovinami, poslalo japonské velení k ostrovu Lajet všechno, co zbylo z japonského císařského námořnictva. Následující námořní bitva u Lajet byla největší námořní bitvou celé druhé světové války a možná, že dokonce největší námořní bitvou v dějinách lidstva vůbec. I přes zdrcující porážku Japonců a tím pádem k přerušení zásobovací tras, japonské pozemní síly ostrov tvrdě bránily i proti ohromné přesile jak vojáků, tak i techniky, takže dobytí ostrova Američanům trvalo 2 měsíce za cenu vysokých ztrát. Ale tato bitva byla jen předehrou hlavní bitvy, která se strhla o ostrov Luzon. Tam se Američané vylodili 9. ledna 1945 pod vedením legendárního amerického generála Douglasa MacArthura. Zpočátku americké jednotky rychle postupovaly, ale brzy narazily na odpor japonské 14. armády pod vedením generála Tomoyuki Yamashita, který armádu rozdělil do 3 hlavních skupin. MacArthur si jako první cíl vytkl dobytí hlavního filipínského města Manily. To bránilo více než 14 000 japonských vojáků a námořníků. I když generál Yamashita nařídil, že při ztraceném boji by se měli vojáci stáhnout na další linie, aby se zachovala síla armády, japonští vojáci v Manile se sami rozhodli
bránit město do posledního muže. Bitva o Manilu trvala od 3. února do 3. března 1945. Boje o město byly tak úporné, že se Manila stala druhým nejzničenějším městem celé druhé světové války, hned po polské Varšavě. Velením bitvy o Manilu byl pověřen americký generál Krieger a Japoncům velel přímo ve městě generál Iwabuchi Sanji. Vrchní velitel Yamashita jej nabádal, aby se při bezvýchodné situaci se svými muži stáhl, ale jak jsem již říkal, generál Sanji se svému vrchnímu veliteli vzepřel, což bylo v japonském vojenském prostředí něco zcela nevídaného. Následovali 2 měsíce krutých bojů, které zasáhly velmi krvavě i mezi civilními obyvateli Manily. Japonci se skutečně bránili do posledního muže, což zhatilo plány generála Yamashity, který chtěl pokračovat v obraně ostrova Luzon co nejdéle. Ale i přes ztrátu posádky Manily se Japonci Američanům dokázali bránit až do srpna 1945, kdy po svržení atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki Japonsko potom bezpodmínečně kapitulovalo a teprve tehdy kapituloval Yamashita. Přímým velitelem bojů o Manilu, jak jsem již říkal, generál Iwabuchi Sanji, a na druhé straně byl vrchním velitelem celého tažení sice Bill Douglas MacArthur, ale bojům o Manilu velel generál Walter Krieger, kterému sekundovali ještě další 4 američtí generálové a generál Alfredo Santos, vrchní velitel filipínských sil. Manilu bránilo 10 000 námořníků a námořních pěšáků a 4 000 vojenských pěšáků. Útočilo na ně 35 000 Američanů a 3 000 filipínských vojáků. Japonci při obraně Manily padli do jednoho. Bylo zabito celých 14 000 mužů. A navíc, během 2 měsíců krutých bojů bylo ve městě zabito především zásluhou ohromného počtu bombardování více než 100 000 filipínských civilistů. Naproti tomu měli Američané poměrně nízké ztráty. Zabito bylo pouze 1010 vojáků a zraněno jich bylo 5565. Boje však probíhaly na všech nesčetných ostrovech Filipín, kde však byly jen malé japonské posádky, a tak se Američané setkávali jen s omezeným odporem, i když Japonci opět bojovali do posledního muže. Ale jak říkám, tyto posádky byly jen nečetné. Větší boje ale probíhaly o ostrov Mindao, kde proti 35. japonské armádě generála Suzukiho musela 8. armáda generála Eichelbergera mezi únorem a červencem 1945 použít více než 50 velkých oboživených operací. Při nich se Američanům sice podařilo japonskou armádu rozdělit na 2 oddělené skupiny, ale porazit se ani jednu z těchto skupin Američanům se nepodařilo a kapitulovali opět až po kapitulaci Japonska jako státu. Podívejme se nyní na statistické údaje celkového dobytí Filipín. Bitva o Filipíny trvala od 20. října 1944 do 2. září 1945, tedy do kapitulace Japonska. Na jedné straně bojovali vojska japonského císařství, ale i 2. Filipínské republiky. Na straně spojenců to byly samozřejmě Američané, Australané, ale také jednotky Mexika a Filipínského společenství. Takže v této bitvě proti sobě bojovali mimo jiné i Filipínci proti Filipíncům. Vrchním velitelem Japonců byl již řečený generál Tomoyuki Yamashita, který ku podivu toto tažení přežil. A jemu byli podřízeni nejen další 2 generálové pozemních vojsk, ale i pracoval v součinnosti s námořními admirály Toyotou, Koritou a Ozavou. Na americké straně byl vrchním velitelem celého tažení generál Douglas MacArthur a již zmiňovaní 2 generálové, tedy Walter Krieger a Robert L. Eichelberger. V námořní bitvě u Lajet pak velel admirál William F. Halsey, Thomas C. Kincaid a George C. Kenney. Filipíny bránilo celkem 500 000 Japonců,
a útočilo na ně 600 tisíc vojáků pozemních sil, 100 tisíc námořníků a mariňáků. Pobyté Japonsko přiznalo 336 tisíc zabitých a 12 tisíc zajatých japonských vojáků. Americká strana měla 14 tisíc zabitých a 48 tisíc mužů bylo zraněných. I v roce 1945 pokračovalo americké osvobozování ostrovů v Tichomoří od japonských okupantů. Dne 1. února se vylodili a ihned Američané osvobodili severní Borneo a dne 19. února se vylodili na Iwo Jimě. A na tuto bitvu se také podívám podrobněji. Jednalo se totiž o první území historicky patřící Japonsku. Do této doby vyháněli Američané Japonce z cizích území a tak bitva o Iwo Jimu byla první bitvou na japonském území. Cílem útoku bylo především obsazení místního letiště a tím pádem si vytvořit leteckou základnu pro útok na hlavní japonské ostrovy. Fakt, že se jednalo o historické japonské území obsazené místním japonským obyvatelstvem, znamenal, že odpor Japonců byl mimořádný. Americké plány původně počítali s tím, že obsazení relativně malého ostrova proběhne poměrně rychle a bez větších problémů. Pravdou však byl opak. Vynalizavý generál Kuribayashi proměnil ostrov v jednu z největších podzemních pevností celého Japonska. Opevnění například zahrnovalo z 18 kilometrů podzemních tunelů, propojených vzájemně s jednotlivými bojovými stanovišti. Druhým faktorem obvinujícím intenzitu bojů byl rozkaz japonského velení nikdy nekapitulovat, a tak navzdory ohromné materiálové i početní převaze Američanů se boje protáhly na více než měsíc a představovaly jednu z nejkrvavějších bitev spojenecké ostrovní invaze. V pondělí 19. února 1945 v 9 hodin ráno došlo k vylodění prvního vyloďovacího člunu k pláži Futukune na jihozápadě ostrova. Japonci mlčeli. Nezazněl ani jeden výstřel z děla, kulometu nebo z ruční zbraně. Američtí vojáci čekali tuhý odpor, ale ten se nekonal. Byli zmateni a rozhodli se proto postupovat do vnitrozemí ostrova. Za pouhých 300 metrů postupu však narazili mariňáci na první problém. Na strmém svahu ze sopečného popela jim podkluzovaly boty a mariňáci neustále sklouzávali dolů na úpatí kopce. A právě v tu chvíli se rozehřmělo japonské dělostřelectvo a střílelo ze všech stran. Nejvíce palby přicházelo z vyhaslé sopky Suribachi. Americké ztráty rychle narůstaly. Vylodění na Iwo Jimě se stalo nejkrvavějším vylodením z celé války v Tichomoří. Do večera téhož dne padlo 600 Američanů a 1200 jich bylo zraněno tak, že nemohlo pokračovat v boji. I přesto vylodění pokračovalo a do příštího rána byly pláže obsazeny Američany. Následující den za neustálé palby přistály na Iwo Jimě první americké posily a 21. února byl zahájen frontální útok na sopku Suribachi. Odpor byl tak zuřivý, že útok brzy selhal. Stejně tak probíhaly urputné boje i na moři. 21. února zaútočili 4 kamikadze na letadlovou loď Saratoga a poškodili ji tak vážně, že se musela otočit a pod ochranou odplout na opravu do USA. Kamikadze potopili i eskortní letadlovou loď Bismarck Sea. Na ostrově i nadále probíhaly tvrdé a krvavé boje. V pátek se 3. americká divize mariňáků pomalu probíjela na sever ostrova a obsadila letiště, které i za neustálé palby uvedly Američané do provozu, takže již 4. března tam přistály první bombardéry B-29. Naprostá převaha však slavila úspěchy. 9. března byli obránci zatlačeni až do severovýchodní části ostrova, kde se Japonci urputně bránili.
Naději amerických vojáků zvedla zachycená a dešifrovaná zpráva generála Kuribayashiho. Zněla: nejedli jsme ani nepili 5 dní, ale náš bojový duch je silný. Budeme bojovat až do konce. Generál mluvil pravdu. V noci z 25. na 26. března hladoví, žízniví a vyčerpaní japonští vojáci, kteří již neměli ani munici, provedli poslední zoufalý sebevražený útok na americké pozice na bodáky. Zásluhou rozšifrované zprávy byli Američané připraveni. Na předpokládaném směru útoku byly připraveny všechny hlavně, které měli mariňáci k dispozici, a několik set řvoucích Japonců přiběhu ke svým pozicím doslova rozstříleli na padrť. K americkým zákopům se nedostal ani jediný japonský voják. Smrtí těchto Japonců prakticky utichl organizovaný odpor a ostrov byl prohlášen za bezpečný. Jenomže Japonci nebyli tak bezelstní. Zatímco větší část s řevem běžela vstříc vlastní smrti, další část japonských vojáků se nepozorovaně dostala až k letišti, kde je nikdo nečekal. Tam Japonci pobili všechny americké piloty, kteří se jim nedokázali ubránit, a většinu leteckého personálu. Tyto ztráty, na rozdíl od mariňáků nebo pěšáků, nebylo lehké nahradit. Ale i po oficiálním skončení vojenských operací zůstalo několik japonských vojáků v ostrovní džungli a pokračovalo v gerilové válce. Poslední přeživští japonci vojáci, byli to kulometčíci Matsudo Linsoki a Yamakage Kufuku, se vzdali až v lednu roku 1949. Japonský ostrov Iwo Jima pak byl Američany okupován až do roku 1968. Bitva o Iwo Jimu trvala od 16. února do 26. března 1945. Pozemním operacím veleli generálové Howland Smith a Harry Schmidt, námořníkům veleli admirálové Chester Nimitz a Raymond Spruance. Japonským pozemním silám velel generál Tadamichi Kuribayashi a dále Takeichi Nishi a Rinosuke Ichimaru. Všichni tři japonští generálové padli spolu se svými vojáky. Na Iwo Jimu útočilo 110 000 mužů americké armády a námořnictva a bránilo jí 21 000 mužů. Bylo to 16 000 pěšáků a 5 000 námořníků japonského loďstva. Američané ztratili 6821 zabitých vojáků, 19 189 jich bylo zraněných a 794 pohřešovaných, tedy zřejmě mrtvých, bez nalezení identifikačních štítků. Japonci měli 20 703 mrtvých a jenom 216 zajatých vojáků. Hned po dobytí Iwo Jimy se Američané vylodili na dalším japonském ostrově, Okinawa. Tato operace představovala největší obojživelnou operaci během války v Pacifiku. Byla to poslední velká bitva druhé světové války. Po dobytí Iwo Jimy si americké velení uvědomilo, že dobytí Japonska bude velmi náročné. Vždyť jen dobytí přibližně 21 km čtverečních, což představovalo Iwo Jimu, je stálo tisíce mrtvých a 10 000 zraněných vojáků. Japonci uvědomí, že nedokáží ve vzduchu konkurovat americkým stíhačkám v rovných soubojích, přešli ve velkém množství ke stíhacím sebevražedným pilotům – kamikaze. Tito piloti se ani neučili přistávat nebo navigovat. Vzlétli, letěli za vedoucím letounem se zkušeným pilotem, který v dohledu cílu se otočil a letěl domů. A kamikaze již nyní letěli podle očí na předem vytipované cíle. Tito piloti sebevrazy a spolu s nimi i ponorkoví sebevrazy, kteří se nazývají Kaiten, měli Američany odradit od dobývání Japonska a zároveň jim způsobit co největší ztráty. Proto Američané, aby donutili Japonce ke kapitulaci, začali s těžkými nálety na japonská města. Mezi 9. a 10. březnem například jejich těžké bombardéry, naložené zápalnými bombami, protože věděli, že většina japonských domů je ze dřeva,
jenom při náletech na Tokio připravili o život více než 100 000 civilistů. A podobné nesmyslné nálety na civilní města a jejich obyvatelstvo Američané s Angličany prováděli i na evropském bojišti, i když byla prakticky válka u konce. Podobně jako Tokio dopadlo tehdy mnoho dalších japonských měst. Zajímavé přitom bylo, že z plánu bombardování zápalními pumami byly vynechány tři města. Hiroshima, Nagasaki a Kokura. Tedy jedno jako náhradní cíl, ale o tom se ještě bude hovořit. Plán útoku na Japonsko od samotného počátku počítal s útokem na Okinavu. Tento ostrov leží asi 550 km jižně od hlavních japonských ostrovů a byl od severu na jih 100 km dlouhý a asi 30 km široký. A právě kvůli své poloze a podobě představoval ostrov velmi důležitý odrazový můstek k útoku na Japonsko. Američané počítali s obranou kolem 60 000 mužů, ale Japonci přistunuli 32. armádu, která se skládala z více než 100 000 vojáků. Velel jim generálporučík Mitsuru Ushijima, jehož zástupce byl generál Isamu Cho a velitelem štábu byl generál Hiromochi Yahara. Toto velké uskupení se nacházelo převážně na jihu ostrova. Na severu velel mnohem menším jednotkám generál Takehiro Udo. Ushijima věděl moc dobře, že jeho vojsko nemá šanci udržet celý ostrov. A tak soustředil obranu kolem hradu Shuri, což byla středověká pevnost stojící na příbrých srázech a úzkých hřebenech. Věděl i to, že ohromné přesile Američanů sice může vzdorovat, ale nemá žádnou šanci odvrátit nakonec svou porážku. Byl však pevně rozhodnut bojovat do posledního muže tak, aby Američané draze zaplatili za dobytí každého kousku jeho ostrova. Měl též dost času na to, aby vybudoval velmi silnou obranu jak bunkrů, tak dělostřeleckých krytých postavení, kulometních hnízd a několik linií obrany. Na rozdíl od předchozích bojů na Tichomořských ostrovech měl i dostatek tanků a dělostřelectva a měl i dostatek střeliva i ostatních zásob. Americké pozemní vojsko, které se mělo na ostrově vylodit, se skládalo z 10. armády pod vedením generála poručíka Simona B. Bucknera a pod ní spadaly dva sbory, a to jak z armádních, tak i námořních jednotek. Podpůrné lodní síly představovaly impozantní sílu. Čítali neuvěřitelných 1300 plavidel, jak amerického námořnictva, včetně 4 letadlových lodí, a součástí byla i tzv. Task Force 57, kterou tvořily britské, australské, kanadské a novozélandské lodě. Před samotnou bitvou si Američané zajistili na nedalekém souostroví Kerama podpůrnou základnu, včetně letiště. Obrana zde prakticky neexistovala, byl zde pouze strážný oddíl, který Američané rychle vybili. Celý týden před vyloděním Američané mohutně bombardovali celé pobřeží v okolí vyloděvacích pláží. Týdenní bombardování prováděli v součinnosti jak mohutná bombardovací letadla, tak i ohromná lodní děla. Očekávali silnou obranu pobřeží při vyloďování, když jsou vojska víceméně na ráně. Jenomže když se ráno v 8:30 dopoledne 1. dubna vylodili, vojáci nezaznamenali výraznější známky japonského odporu. Do konce téhož dne bylo na Okinavě vyloděno jich 60 000 vojáků a měli předmostí 13 km široké a 5 km hluboké. V následujících dnech byla velmi lehce dobyta střední část ostrova a do 20. dubna byla obsazena celá severní část ostrova. Hlavní boje na Okinavě se rozhořely na jihu. Tam se Američané již od 5. dubna snažili zlomit vytrvalý odpor Ushijimových vojsk. Ten dal zpočátku na radu Choa a vedl proti Američanům silné protiútoky, ale sám poznal, že jsou jen málo produktivní. Nic neřeší, za to způsobují vlastní velké ztráty. Přehodnotil proto postup obrany a dal zapravdu generálu Yaharovi, přičemž se opíral o dobře opevněná postavení protkaná tunely
a zákopy. Po celý měsíc Američané tvrdošíně útočili na obranou linii ve městě Shuri, které bylo středem obrany na vyvýšenině. A právě z těchto výšin měli Japonci dobré cíle pro kulometnou, ale i dělostřeleckou palbu. Americké ztráty proto byly velmi vysoké. Přitom Ushijima využíval i nečekané noční protiútoky, kterými často získal zpět ztracené postavení ve dne. Američané také změnili taktiku. Namísto frontálních útoků na pevnost Shuri začali používat obchvatné útoky, až město ze tří stran obklíčili. Proto se Ushijima dne 21. května rozhodl stáhnout do dalšího pásma obrany, přičem však zanechal Shuri oddíl dobrovolníků, kteří město pevnost hájili do posledního muže. Takže se Shuri podařilo dobít vojskům generála de Volího až 31. května. Obsazení nejvíce opevněného místa však bylo psychologickým obratem v průběhu bojů o Okinavu. Poté, bylo to dne 4. června, se Američané vylodili v oblasti poloostrova Oroku, kde se též nacházelo nedobité japonské opevnění. Další americké jednotky bojovaly na jihu ostrova Okinawa, kde se nacházely poslední zbytky japonských opevnění a bránili je poslední zbytky zcela vyčerpaných japonských vojáků, a to doslova obyčejnou sebevraženou taktikou nebo obvyklou. Z opevněných skal je nevyhnali ani stále hojněji používané plamenomety. V té době totiž nastaly i deště, které velice znesnadnily bojové nasazení amerických tanků. Ty se bořily do rozmoklé půdy a jejich pohyb byl velmi omezen. Hřeben Yaeju Dake, který Američané pojmenovali Velké jabko, Big Apple, byl dobyt 14. června. Veškeré japonské pozice pak Američané s konečnou platností dobyli 21. června. Krátce před dobytím posledního bránícího se místa spáchali generálové Ushijima i Cho rituální sebevraždu seppuku před svým vlastním velitelstvím. O námořních bojích, které dobývání Okinavy provázelo, si opět povíme v samostatných částech tohoto cyklu. Boje o Okinavu trvaly 82 dní a znamenaly vysoké ztráty pro obě strany. O nich si také ještě povíme. Ale v bojích o tento japonský ostrov zemřelo až 140 tisíc civilistů. Velký podíl na jejich smrti měla japonská propaganda, která civilisty před americkými barbary varovala s tím, že s nimi budou v případě zajetí zacházet nelidsky krutě. Mnoho lidí, Japonců, raději nejdříve zabili své rodinné příslušníky a potom i sebe, jen aby se nedostali do rukou Američanů. Tato bitva se ale vyznačovala i novým poznatkem. Na rozdíl od předešlých bitev o Tichomořské ostrovy se Američanům vzdával neobvykle vysoký počet japonských vojáků, většinou to byli obyčejní vojáci, vystrašení a k smrti vyčerpaní po bitvě. Důstojníků se vzdávalo málo. Po bitvě o Okinavu naplánovali Američané vylodění v Japonsku na 1. listopadu 1945. Přípravy na tuto operaci již byly v plném proudu. Američtí vojenští analytici však poukazovali na to, že když Japonci bránili své území, tedy Okinavu, jen s omezenými silami, přesto Američanům způsobili větší ztráty než celé bitvě o ostrov Guadalcanal a Iwo Jimu dohromady. Tvrdili, že odpor na japonské pevně si vyžádá nejen stovek tisíc obětí amerických vojáků, ale i miliony obětí japonských civilistů. Proto se americký prezident Harry Truman rozhodl jinak. Odmítl klasické boje na japonské pevnině, ale přinutil Japonsko kapitulovat pomocí nové zbraně atomových bomb. Bitva o Okinavu trvala od 1. dubna do 21. června 1945. Japonci se bránili svými vojsky a japonskou domobranou z Okinavy, na kterou útočili USA a Velká Británie. Japoncům velel jako vrchní velitel Mitsuru Ushijima, kterému sekundoval, jak jsem říkal, generálové Isamu Cho, Hiromichi Ihaharu a Minoru Ota. Kromě Jahary, který uprchl,
Ostatní japonští generálové před porážkou spáchali seppuku, tedy rituální sebevraždu. Americkým silám byl jako vrchní velitel pozemních operací generál Simon Bolívar Buckner mladší. K ruce měl generály Richmonda K. Turnera a Josepha Stilwella. Námorním operacím vedli admirálové Raymond Spruance a Chester Nimitz. Okinavu bránilo 120 000 japonských vojáků. Američané útočili s 548 000 vojáků a jak jsem říkal, za pomoci 1300 lodí. Japonci na Okinavě měli 110 000 mrtvých nebo nezvěstných a nevídaný počet zajatců. Bylo jich 7455, což bylo dříve nemyslitelné. Američané měli 12 513 mrtvých a nezvěstných a 72 012 zraněných vojáků. Abych osvětlil dříve nevídaný jev, a to velký počet zajatých Japonců, vrátím se nyní v čase vzpět do konce roku 1943, kdy proběhla bitva o atol Tarawa, součást Gilbertových ostrovů. Hlavní oboje se odehrály na ostrovku Betio v západním rameni atolu Tarawa. Po několikadenním bombardování vylodil americký operační svaz 53 na ostrově Betio 18 600 vojáků. Vystavěná síť bunku japonské obrany však bombardování odolala bez větších ztrát. Při vylodění se vylodivací čluny nemohly dostat přes příbřežní útesy, a tak se museli mariňáci dlouhou dobu brodit vodou, čím se stali snadnými terči Japonců. Útok na atol začal 20. listopadu 1943. V ten den měli mariňáci budíček již ve 3:45 v noci. Těsně po 4. ráno odplouvali k výsadkové lodi a po 5. ráno zahájili bitevní lodi ohromné ostřelování ostrova. Pak přestali, ale jen na tu dobu, kdy na atol prováděli nálet americké bombardéry. Pak se ostřelování bitevních lodí obnovilo. Kolem 8. ráno se obojživelné vyloďovací čluny dostaly k pobřeží a japonské kulomety zahájily palbu a kosily muže ve člunech, protože je nijak nechránili tenké boky. Některé z nich z těch člunů zůstaly stát. Celá osádka byla pobita, jiné byly vyřazeny zničením motoru japonskou střelbou a pěšáci se museli vydat vodou hlubokou téměř po hlavu na strastiplnou a nebezpečnou cestu k pláži. První oddíly přeživších se dostali na pláže před 9. hodinou a 5 minut po 9. ráno byl na červené 1 téměř celý prapor. Před 9:30 se mariňáci uchytili na červené 3 a o něco později i přes ohromné ztráty se na červené 2 zachytil poslední prapor. Vojáci i hned vybudovali okopy a čekali noční protiútok. Ale ten nepřišel. Následující den se Američanům stále nedařilo narušit nepřátelskou obranu. Mariňáci poslali nejnovější informace o japonských bunkrech, odkud střílí děla a kulomety na lodě, a lodě tedy zahájili na novou polohu zničující palbu. Pod její ochranou nasadil generál Julian Smith poslední zálohy. Na břeh se dopravili nové zásoby, především munice, a mariňáci přešli do útoku. Do večera se dostali až na druhou stranu ostrova a japonskou obranu tak rozdělili na dvě části, takže se značně oslabila. Konec konců to byla oblíbená taktika amerických mariňáků. Téhož dne byla na břeh dopravena i první americká děla a ta i hned začala pálit. Ani v noci nepřišel protiútok. Velitel Japonců Shibizaki už neměl sílu ani muže k provedení rozhodujícího protiútoku a v noci odeslal do Tokia depeši, že jeho zbraně jsou zničeny a pokusí se o poslední výpad. 20. listopadu probíhaly po celé frontě tvrdé boje. Mariňáci čistili ostrov granáty, náložemi a plamenomety. Tento den na ostrov dorazili i mořské včely, jak se říkalo ženistům, kteří působili v Pacifiku, a ti i hned začali budovat ležiště. Teprve teď v noci přišel zoufalý útok Japonců. Byl veden ve 3 vlnách, ale ničeho nedosáhl. Výsledkem byly jenom stovky mrtvých Japonců. O den později, tedy 23. listopadu, zbýval poslední cíl. Obsadit a zlikvidovat japonské postavení mezi plážemi Červená 1 a 2,
kde zbylo posledních 500 Japonců. Do brzkých odpoledních hodin byli i tito vojáci zlikvidováni a ostrov byl prohlášen za dobitý. Americkým jednotkám na souži velel generál Julian C. Smith, Japoncům generál Keiji Shibozaki, který během bojů zemřel. Zdali byl zabit v boji, nebo spáchal seppuku, jak bylo u japonských vysokých důstojníků obvyklé, prameny mlčí. Američané útočili z 35 tisíci vojáků a obranu tvořilo 2619 japonských vojáků a 1000 japonských a 1217 korejských ozbrojených dělníků. Američanů na atolu Tarawa padlo 1000 a 2296 jich bylo zraněno. Při námořních bojích zahynulo i 687 amerických námořníků. Na japonské straně padli téměř všichni obránci. Bylo zajato pouze 17 japonských dělníků a 129 korejských. Všichni ostatní padli. Tedy padli do jednoho všichni vojáci. Případ dobytí atolu Tarawa jsem uvedl, abych zcela jasně ukázal na změnu myšlení japonských vojáků v roce 1943, kdy byla tato bitva svedena, a bitvu o Okinavu v roce 1945, kde se již nechalo zajmout velice mnoho Japonců. Tento fakt svědčil o tom, že v posledním roce války, již stejně jako u Wehrmachtu, téměř žádný japonský voják nevěřil japonské vítězství a chtěli prostě jenom přežít. Dostávám se ve svém povídání k největší tragédii druhé světové války, ke svržení dvou atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki. Dříve než začnu povídat o samotném svržení a všech okolnostech kolem něho, je nutné se trochu podrobněji podívat na projekt Manhattan. Tento název byl krycím názvem pro utajovaný vývoj americké atomové bomby za druhé světové války. Projekt byl uskutečněn v rozmezí let 1942 až 1946, kdy byl výzkum atomových bomb nového typu pojmenován jinak. Celkové náklady na tento vývoj atomové zbraně dosáhly sumy přes 2 miliardy tehdejších dolarů, což odpovídá více než 30 miliardám dolarů v roce 2017. Pro utajení byly výzkumné a výrobní prostory rozmístěny na celkem 30 místech v USA, Velké Británii i v Kanadě. A jednotlivá pracoviště o druhých naprosto nevěděla. Projekt zaměstnával 225 tisíc lidí přímo, ale dalších 600 tisíc lidí na něm pracovalo nepřímo. Ale kromě vedení celého projektu, nikdo z personálu nevěděl, že pracuje na vývoji atomové bomby. Práce stovek tisíců lidí vyústila ve výrobu bomby Little Boy, tedy chlapeček, která byla svržena na Hirošimu, a Fat Man, neboli tlouštík, která zničila Nagasaki. Nebudu hovořit o historii výzkumu vedoucí k výrobě prvních atomových bomb. S naším vyprávěním nesouvisí. Podívám se na to, kdo a kdy a proč byl projekt spuštěn. Oficiálně byl projekt DSM, jak byl projekt Manhattan zprvu nazýván, tak byl vytvořen 13. srpna 1942. Ta zkratka znamenala pro utajení vývoj náhradních materiálů. Vedoucím projektu byl jmenován brigádní generál ženijních vojsk Leslie Groves a funkci hlavního inženýra získal plukovník Marshall. Dne 23. září 1942 se konala významná schůzka, které se zúčastnil i prezident Roosevelt a generál Groves. Ta celý projekt výrazně urychlila a dostala k ruce neomezený rozpočet a neomezené nakládání s obyvatelstvem. Roosevelta k tomu vedlo vědomí, že i nacistické Německo pracuje na výzkumu a výrobě atomové bomby. Kvůli tomuto projektu dokonce vzniklo celé nové město u řeky Tennessee. Bylo to město Oak Ridge se 79 tisíci obyvatel, ale nebylo jediné. Postupně vznikla další města, jejichž obyvatelé pracovali pouze na projektu Manhattan. V první řadě bylo nutné zvládnout jadernou řetězovou reakci, což se podařilo již koncem roku 1942.
V roce 1945 na jaře byl čas na první jaderný test. Byl nazván Trinity, což v překladu znamená Svatá Trojice. Test byl proveden 16. července v Novém Mexiku. 56 kilometrů, v amerických mílích to bylo 35 mil, jihovýchodně od města Socorro. Byl to výbuch plutoniové jaderné bomby. Stejného typu byl i tlouštík, tedy Fat Man, schozený na Nagasaki. Výbuch pozoroval i vedoucí vědecký pracovník Oppenheimer, který spolu s generálem Thomasem Forellem sledovali výbuch z bunkru vzdáleného 16 km od centra. Ale i velitel celého projektu Groves, ten byl ale opatrnější, byl v bunkru 27 km vzdáleném. Před tímto jaderným pokusem, prvním v lidské historii, panovaly v některých vědeckých kruzích obavy, aby jaderná reakce nezapálila atmosféru a nedošlo ke zničení Země. Američtí vědci nenechávali nic náhodě. Již jsem řekl, že Fat Man byla plutoniová bomba. Little Boy zase byla vyrobena z uranu 235. Bomba byla předem otestována a byla vyrobena přímo k jednomu cílu, k bombardování Hirošimy. Ve dnech 10. a 11. května 1945 jednala v Los Alamos v centru jaderného výzkumu USA komise pro výběr cílů. Určila jako možná tato města Kyoto, Hirošimu, Yokohamu a zbrojní sklady císařské armády v městě Kokura. Cíle měly mít tato kritéria. Za prvé, musel být ten cíl větší než 3 míle a musel být důležitým strategickým cílem v hustě obydlené oblasti. Za druhé, výbuch musí způsobit značné poškození. A za třetí, až do srpna 1945 nemělo být místo napadáno běžnými prostředky. Tato vytipovaná města byla převážně nedotčena během nočních bombardovacích náletů armádním letectvem. To souhlasilo, že je vynechá, aby se po schození atomové bomby mohlo provést přesné hodnocení dopadu výbuchu a jeho následků. Jako nejvhodnější cíl a první cíl byla vybrána Hirošima. Byla popsána jako důležitý armádní sklad a přístav uprostřed městské průmyslové oblasti. Uvádělo se ve zprávě Komise pro vybírání cíle schození atomové bomby. Jako další důvod byl dobrý radarový cíl a město mělo dostatečnou velikost, aby mohla být zničena velká část. Okolo Hirošimy byly kopce, což pravděpodobně zvýší účinek bomby a poškození výbuchem. Uvádělo se dále ve zprávě. Cílem schození atomových bomb bylo donutit Japonce k bezpodmínečné kapitulaci v souladu s podmínkami postupické deklarace. Jako jeden z proslulých expertů na Japonsko během druhé světové války, Edwin O. Rushauer ze zpravodajské služby USA, však horoval pro jiné cíle nežli Kyoto. Bylo to proto, že toto město dobře znal a miloval, ale nebyl sám. Dalším, kdo usiloval o zachránění Kyoto před atomovou bombou, byl tehdejší ministr obrany USA Henry L. Stimson, který Kyoto znal a miloval, protože právě v něm strávil několikery krásné líbánky při svých opakovaných svatbách s novými a novými ženami. I takové drobnosti rozhodly o životě či smrti 10 000 lidských bytostí. Hirošima měla před válkou 381 tisíc obyvatel. Ale krátce před bombardováním se však počet snížil následkem systémové evakuace nařízené japonskou vládou z obavy před klasickými nálety. V době svržení bomby byla populace města asi 340 až 350 tisíc lidí. Přesný počet znám není, protože při svržení atomové bomby byly záznamy o populaci spáleny, takže uváděný počet lidí v Hirošimě v době svržení bomby je nepřesný dodnes. Ale o tom, jak proběhlo bombardování, a to jak Hirošimy, tak Nagasaki, ale i o tom, proč
se válka v Tichomoří tak prodlužovala, tak o tom si zase povíme až příští neděli.